Ahoj, pojďte se mnou strávit můj běžný víkendový den jakožto Češka žijící v Anglii. Já nevím jak vy, ale já mám určitě nejvíc motivace a energie dělat věci ráno. Od té doby, co jsem těhotná, je pro mě nemožný dělat cokoliv produktivního odpoledne nebo nedej bože večer. Takže praní, uklízení kuchyně z předešlého večera a ano, jsem ten typ, který mu nevadí nechat neuklizenou kuchyň a jít v klidu spát. No a akorát, když jsem se chystala si začít dělat snídani, na mě přítel z horního patra zavolal, jestli se nechci jít projít, což je náš tajný kód pro to, jestli nezajdeme na kavčo. Takže si umíte představit, jak rychle jsem moji snídani odklidila a řekla ano. Hodila jsem si rychlou sprchu a obdivovala jsem můj konečně rostoucí pupíček. Samozřejmě olej nesmí chybět. Jediný, co teď snesu nosit, jsou šaty a to je asi jediná výhoda toho být těhotná v létě. Pak už jsem jenom rychle přehodila prádlo do sušičky a už jsme vyrazili na to naše kafíčko. Když se nově přestěhujete a zjistíte, že máte skvělou kavárnu pár minut od baráku, je to jako malá výhra v loterii. Jenom co jsme přišli domů, začalo pršet, což bylo tak příjemný po těch vedrech. A tady už jsme na cestě do naší naprosto oblíbený italské restaurace oslavit přítelovo maminky narozeniny. Jídlo a atmosféra je pokaždý 10 z 10. Sladká tečka na konci nesmí chybět. No a já pak už jen měla večer jízdy v autoškole, tak zase někdy, pa!